Takže čučory, Trajzony, tady se jmenuje Ondra. Čus. A my vás vítáme po dlouhý době u dalšího videa. Takže jdeme na to. Takže tohleto video bude krátký a informační. Zároveň to bude působit jak omluva, protože teď posledních tak 2 měsíce jsme vůbec neměli nápady, co točit. Neměli jsme techniku, čím točit, a neměli jsme prostě nic. Vlastně jsme byli jenom zavřený doma, ještě kvůli koroně, tak bylo potkávání taky těžší, takže jsme opravdu nic natočili. Ale jelikož asi už vidíte podle obrazu, tak Ondra si koupil nový foťák, což asi poznáte. Takže už se budeme snažit zase točit víc. A pokud to půjde, tak budeme zase vydávat videa pravidelně. A se vás mohlo zajímat, co jsem si koupil za foťák, tak zůstal jsem v ekosystému Canonu a koupil jsem si Canon EOS 60D, což je zrcadlovka z roku 2010. Koupil jsem ji bazarově za cenu 5000, takže to není nějak extrémně velký objem peněz. Nicméně ten obraz, co z toho leze, je za mě víc než dobrý, zvlášť za tu cenu. A díky tomu, že to prostě zrcadlovka, mám tam variabilitu objektivů, mám výkopový displej, díky čemu jsem schopen dělat pro zajímavější věci, takže vlogy z toho budou hodně, hodně zajímavý. Takže jako poslední věc na tom krátkém informačním videu bychom vám chtěli říct, že se mi podařilo zrealizovat a nastavit všechno tak, abych mohl streamovat na Twitchi. Takže se snažím teďka každý den aspoň nějakou tu hodinku, dvě streamovat na Twitchi. Takže pokud chcete, tak určitě doražte, většinou streamu odpoledne, tak okolo 2-3 hodiny, takže určitě doražte, link budete mít v popisku videa. A to bude všechno pro tohleto video, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte se podívat na náš Twitch, dejte nám follow a mějte se hezky, čau.